Ahoj, vítejte u dnešního videa. V dnešním videu bych se s vámi ráda podívala na populační genetiku. A abychom to spolu pochopili lépe, podíváme se i na pár příkladů. Co je to populace? Populace je definována jako skupina jedinců stejného druhu se společným genofondem, která obývá určitou oblast. Populace je jako jedna velká rodina, kde jsou si všichni jedinci vzdáleně nebo blízce příbuzní. Po genotypové a fenotypové stránce jsou však odlišní. V této populaci uvažujeme, že jedinci se mezi sebou mohou volně křížit a pochází ze stejného předka. Populaci se všichni jedinci podílejí na populačním genofondu, což je soubor alel všech genů dané populace. Pojem populace tedy nejde dobře aplikovat na druh s převážně vegetativním rozmnožováním, ale spíše pro druh s rozmnožováním pohlavním. Zastoupení genotypů úzce souvisí se způsobem rozmnožování, který je pro jedince populace typický. Rozlišujeme populaci autogamickou a alogamickou. Autogamická populace je vytvářena jedinci, kteří se rozmnožují autogamií, tedy samooplozením. Každý jedinec v populaci je hermafrodit, produkuje samčí i samičí gamety. Tyto organismy nepotřebují ke svému rozmnožování partnera. Tato situace nastává u samosprašných rostlin. Jelikož homozygotní jedinec, a to ať už homozygotně dominantní nebo homozygotně recesivní, může produkovat jen a jen homozygotní potomky, ale heterozygot produkuje heterozygoty pouze v 50% případů. Vznikají zde postupem času dvě čisté linie homozygotů a heterozygotů neustále ubývá až téměř vymizí. Podle Mendelova zákona vznikne samooplozením heterozygota potomstvo s tímto genotypem. Pouze polovina potomků jsou tedy heterozygoti. Heterozygotů tedy ubývá, úplně však z populace nevymizí nikdy. Proč by nás ale měla zajímat autogamická populace, když tento typ rozmnožování, tedy samooplozením, se v přírodě často nevyskytuje? Poznání genetických procesů v autogamické populaci má velký význam zejména pro genetiku člověka a hlavně hospodářských rostlin. Jelikož dochází k podobným změnám frekvence genotypu například u příbuzenských sňatků nebo u příbuzenské plemenitbě u zvířat. Křížení jedinců, jež jsou příbuzní, označujeme termínem inbreeding. V izolovaných populacích v různém stupni příbuznosti roste podíl homozygotů a tím se zvyšuje riziko výskytu geneticky podmíněných poruch. Tento jev nazýváme inbrední deprese. Teď se podíváme na alogamickou populaci. Tu vytvářejí organismy, u kterých nový jedinec, potomek, vzniká splynutím dvou gamet od různých jedinců téhož druhu. Jedná se tedy o organismy s odděleným pohlavím a případně hermafrodity, jež nejsou schopní samooplození. Genotyp výsledného potomka je určen kombinací alel získaných od rodičů. Příkladem této populace je člověk. Modelovým příkladem alogamické populace je populace panmiktická. Panmiktická populace, někdy též označovaná jako mendelovská, je ideálním případem alogamické populace. V této velmi rozsáhlé ideální populaci je nekonečné množství jedinců a musí být zaručena stejná pravděpodobnost skřížení jakýkoliv dvou jedinců v populaci. Dochází zde ke zcela náhodnému křížení každého jedince s kterýmkoliv jiným. Tato populace je smyšlená a slouží pro modelové příklady. Lidskou populaci lze označit za alogamickou, ale rozhodně ne panmiktickou. Náhodný výběr jedinců je podmíněn četnými bariérami, například společenským postavením, kulturou, národnostmi, náboženstvím a také etnickými rozdíly. Teď si řekneme, jaké jsou působící vlivy na genofond populace. Máme zde mutační tlak. V populaci může docházet ke vzniku zcela nových alel či změně dominantní alely na recesivní i naopak. Mutace může být pro svého nositele nevýhodná, neutrální nebo dokonce i výhodná. Četnost těchto jevů je velmi nízká a změny se během jedné generace téměř neprojevují. Dále selekční tlak. Selekce nebo též přírodní výběr má obrovský vliv. Pokud alela svého nositele zvýhodňuje oproti jedincům bez této alely, bude frekvence této alely v následujících generacích postupně stoupat. Nevýhodné alely postupně ubývají, dominantní mizí poměrně rychle, recesivní mizí pomalu, ale úplně nevymizí nikdy, protože své nositele znevýhodňují, tak tomu říkáme negativní selekce.
Zvýhodňování či znevýhodňování určitého genotypu vůči ostatním charakterizuje veličina fitness. Značíme ji dvojitým V. Hodnota fitness vypovídá, jakou mírou přispívají jedinci s tímto genotypem do genofondu populace, tedy kolik mají procent potomků oproti jedincům s jinými genotypy. Vyjadřuje cenu jedince z hlediska evoluce. Fitness tedy udává schopnost konkrétního jedince předat své geny do dalších generací, což může být dožití se vyššího reprodukčního věku a případně úspěšně převést na svět úspěšné potomky. Hodnoty fitness mohou nabývat hodnot od 0 do 1, přičemž hodnotu 1 nacházíme u nejplodnějšího genotypu. Dále migrace. Migrace v širším smyslu stěhování může znamenat obohacení genofondu o nové alely, ale i o jeho ochuzení. Organismy žijí často na zcela specifickém místě, kde mohou tvořit více či méně izolované subpopulace. Pro výměnu genů mezi takovýmito populacemi je pak migrace nezbytná. Případné rozšíření těchto alel opět závisí na jejich adaptivní hodnotě a je zde vliv selekce. Podmínky na původním a novém stanovišti se také mohou lišit. Při migraci na nové místo se pak někdy setkáváme s takzvaným efektem zakladatele, kdy některý jedinec zakládající populace předal do dalších generací relativně vzácnou alelu, která se pak například vlivem genetického driftu rozšířila v této populaci natolik, že je její frekvence mnohem vyšší než v jiných částech lidské populace. Dále genetický drift. Genetický drift neboli posun jsou náhodné posuny ve frekvenci jednotlivých alel v rámci genofondu dané populace. V praxi to znamená, že tyto změny frekvencí nepodléhají selekci, ale závisí vyloženě na náhodě při vzniku gamet a zygot. Tyto změny jsou kumulativní, časem tak může dojít dokonce i k fixaci jedné alely a vymizení alely druhé. Genetický drift se uplatňuje v relativně malých populacích. Čím je populace menší, tím výraznější je vliv driftu a tím častěji dojde k fixaci jedné z alel. Vztah neboli rovnici, kterou můžeme popsat panmiktickou populaci, bude vypadat nějak takto. V panmiktické populaci předpokládáme náhodné párování jedinců, tedy spojení dvou genotypů. Pokud je populace na počátku sledování tvořena samými heterozygoty, lze snadno odvodit, že po jejich vzájemném křížení klesne v potomstvu zastoupení heterozygotů na 50%. Zatímco rovnými díly budou rozděleni dominantní a recesivní homozygoti ve zbylých 50%. V dalších generacích již však k poklesu nedojde, neboť se budou křížit heterozygoti, ale také homozygoti s heterozygoty. Tak zůstává poměr jednotlivých genotypů v dalších generacích nezměněn. Populace je tedy v genetické rovnováze, kterou popisuje Hardy-Weinbergův zákon. Na základě Hardy-Weinbergova zákona můžeme vypočíst genotypovou skladbu panmiktické populace. Zákon platí ale za těchto podmínek. Populace musí být panmiktická a velmi početná. Nedochází v ní k mutacím, nedochází k selekci a nedochází k migraci. Podíváme se znovu na Hardy-Weinbergův zákon a povíme si, co vlastně představují písmena v rovnici. Abychom ale lépe pochopili, co písmena vlastně znamenají, teda spíše, co pro nás představují, hodím vám zde tabulku s křížením, kterou si jistě pamatujete z videa o Mendelových zákonech. Nejdříve se zaměříme na tu jednodušší rovnici, kterou určitě znáte. V tomhle případě se zabýváme genem, který má pouze dvě alely. Písmeno P značí frekvenci dominantní alely, písmeno Q frekvenci recesivní alely. Číslo 1 nám představuje celou naší populaci, tedy takový celek alel. Pokud bychom chtěli frekvenci alel vyjádřit v procentech, číslo 1 vynásobíme stem. Vztah by vypadal takto. Z frekvence alel můžeme snadno odvodit zastoupení jednotlivých genotypů. Vztah neboli rovnice pro zastoupení jednotlivých genotypů bude vypadat nějak takto. P na druhou udává frekvenci dominantních homozygotů. 2PQ udává frekvenci heterozygotů a hodnota Q na druhou udává frekvenci recesivních homozygotů. Tato rovnice tedy udává zastoupení alel v páru. A teď se podíváme na příklady. Máme tu příklad první. V panmiktické populaci bylo zjištěno 9% recesivních homozygotů. Jaký bude podíl dominantních homozygotů a heterozygotů?
Napíšeme si zde naše rovnice. Frekvenci 9% si převedeme na desetinné číslo, tedy na 0,09. Toto číslo v Hardy-Weinbergově zákoně značí Q na druhou. Pokud toto číslo odmocníme, vyjde nám číslo 0,3. A toto číslo je Q, samotné Q. Udává nám frekvenci recesivní alely. Super, zjistili jsme, jaká je frekvence recesivní alely, ale co s tím? Pro zastoupení alel v populaci platí, že P plus Q se rovná 1. Místo Q si dosadíme naše číslo 0,3. Věřím, že zde všichni ovládáte pravidla pro počítání rovnic, zkrátka levá strana se musí rovnat pravé, a tak frekvence dominantní alely nám tedy vychází 0,7. Abychom zjistili zastoupení homozygotů, musíme toto číslo umocnit na druhou, a to je 0,49. No a poslední, co nám zbývá, je zjistit, jaká bude frekvence heterozygotů. Podíváme se opět na rovnici a dosadíme. Aby levá strana se rovnala pravé, musí náš člen vyjít 0,42. To je i frekvence heterozygotů. Odpověď na naši zadanou úlohu tedy zní. V této populaci najdeme 49% dominantních homozygotů a 42% heterozygotů. Tak, a ještě se podíváme na jeden příklad. Víte, že 84% obyvatel ve střední Evropě má v krvinkách RH pozitivní faktor. 16 obyvatel jej nemá. Tito jedinci se označují jako RH minus. Dále víte, že RH faktor je autosomálně dominantně dědičný a že jedinci RH pozitivní jsou buď dominantní homozygoti nebo heterozygoti. Jaká je četnost alely pro RH faktor a četnost jednotlivých genotypů? Opět si zde zapíšeme naše rovnice. Rovnice první udává samotnou četnost alel, rovnice druhá frekvence genotypů. U tohoto příkladu je důležité si uvědomit, že jedinci s RH- jsou recesivní homozygoti. Zatímco jedinci s faktorem RH+, mohou být dominantní homozygoti, ale i heterozygoti. Nejprve zjistíme četnost alel pro RH negativní faktor. Jelikož víme, že jedinci s RH negativním faktorem jsou recesivní homozygoti a jejich frekvence v populaci je 16%, tak si toto číslo nejprve převedeme na desetinné číslo, vydělíme tedy stem, a toto číslo odmocníme. Výsledné číslo nám udává četnost recesivní alely. Frekvence recesivní alely je tedy 0,4. Na základě této informace můžeme zjistit četnost dominantní alely. Ta je 0,6. V zadání úlohy po nás chtějí zjistit frekvenci jednotlivých genotypů. Frekvenci recesivních homozygotů známe, to je 0,16. Co nám zbývá, je frekvence dominantních homozygotů a také frekvence heterozygotů. Podíváme se na frekvenci dominantních homozygotů. Zkrátka z čísla 0,6, tedy z frekvence dominantní alely, můžeme zjistit frekvenci dominantních homozygotů, a to tím, že číslo umocníme na druhou. Frekvence dominantních homozygotů je tedy 0,36. Poslední, co nám zbývá zjistit, je četnost heterozygotů. Opět použijeme rovnici, levá a pravá strana musí sedět, a četnost heterozygotů vychází tedy 0,48. Odpověď na naši úlohu je, četnost dominantní alely je 60%. V populaci je 16% homozygotů recesivních, 36 homozygotů dominantních a 48% heterozygotů. Toto vysvětlení příkladu bylo podáno způsobem, jakým bych ho počítala já. Vy se tímto způsobem můžete inspirovat nebo si najít způsob, který bude nejlépe vyhovovat vám. A to by bylo k dnešnímu videu vše. Doufám, že se vám video líbilo a jsem ráda, že jste dokoukali až do konce. Budu ráda, když dáte like anebo začnete odebírat tento kanál. Taky nezapomeňte sledovat Instagram a já se na vás budu těšit zase u příštího videa. Tak se mějte krásně a ahoj!